kyslík máte, ne? Jo, máme všechno. Zkusíme se pomalinku dostat z toho opraven, jo. Za chvilku vám uděláme infuzi a pojedeme do nemocnice, ale... Snad se situace trošku uklidní, aby jsme mohli vyrazit za chviličku, jo? Chlapi, já jsem úplně v pohodě, vidíte, že se chovám normálně. Záchranáři. Premiérový díl dnes ve 20.15 na TV Brandov.